Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman. Vítejte na Houseboatu u další epizody. Zdravím diváky na YouTube i posluchače na audio platformách. Profesor Dave Gulson je biolog, učí na univerzitě v Sussexu. Specializuje se na fungování hmyzu, svoje výzkumy zahájil sledováním čmeláků. Je expertem na chování hmyzích společenstev a to jej dovedlo také k tomu, že se věnuje ekologii a zkoumá ztrátu biodiverzity naší planety. V češtině zatím vyšly tři jeho knihy v nakladatelství Kazda. S profesorem Gulsonem jsme se bavili mimo jiné i o tom, co čeká svět, pokud bude úbytek hmyzu pokračovat. A hádejte, bylo by pro planetu horší přijít o hmyz anebo o lidstvo? Každý like i odběr mě potěší a podpoří. Video bez reklam a s předstihem, navíc i originální anglickou verzi, najdete na www.herohero.co lomeno Petr -horký. A užijte si rozhovor. Je skvělé se s vámi setkat přes internet a věřím, že to někdy vyjde i v budoucnu. Profesor Gulsone, rád vás poznávám. Také mě to těší. Víte, při této zvláštní příležitosti našeho setkání mám otevřenou plechovku Sideru. Říkal jsem si, že by vás to mohlo potěšit. Ano, dal bych se taky, ale mám bohužel jen šálek čaje. Ale sám si domácí Sider vyrábím. Tak tento sice není domácí, ale i tak na zdraví. Vy jste milovník cideru, že? Vyrábím si vlastní cider, ano. Na zahradě jsem vysadil spoustu jabloní, včetně několika starých odrůd, které jsou dědictvím jablečného vína. A tak každý podzim začíná moje velké lisování, a několik dní mačkám jablka a mačkám šťávu a nechávám to všechno kvasit. Je to dobrá věc. Jak velký jste producent? Kolik uděláte litru? Ne zas tak moc, pár stovek. A je to opravdu jenom pro mě, takže by bylo nebezpečné konec konců, kdybych toho měl moc. Víte, mně se moc líbí ten dojem, ta představa ctihodného profesora univerzity v Sussexu a naproti tomu obyčejného pána, který se jen tak hrabe někde na zahradě a připravuje si vlastní cider. A říkám si, jestli to funguje třeba tak, že si kamarádi anebo dokonce kolegové z univerzity občas řeknou a přijdou, a ah, pozveme, pozveme Davea, on určitě přinese nějaký cider nebo něco jiného. Funguje to tak? Někdy jsem požádán, aby přinesl svůj cider na večírek. Ano, vědí, že je to levný způsob, jak si opatřit docela hodně alkoholu. Vím, že to každému nechutná. Někteří lidé si myslí, že je to trochu ostré a jakoby drsné. Beru, že je to možná trochu osobitá chuť, ale jiní moji přátelé to milují. Mám tady vaše knihy. Divočina v zahradě, Tichá planeta. Jaký je ten původní název? Silent Earth. Tichá země se jmenuje i audiokniha a třetí se jmenuje Návrat čmeláků. Ale myslím, že v originále to je Sting in the Tail, nebo tak nějak, vidíte. Ano, je to slovní hříčka. Myslím, že v jiných jazycích to zase tak nefunguje. Takže vy jste profesor biologie, ale jste nadšenec do zahraničení a do života, který se právě odehrává nebo roste v parcích, v zahradách a na malých travnatých místech. Je to tak? Promiňte, jak zněla otázka? Ptám se na to, že na jedné straně jste nadšený do zahradničení, ano, a na druhé straně vás fascinuje džungle, která je na každé zahradě i v parcích. Taková malá divoká příroda. Rozhodně ano. Víte, ono to jde ruku v ruce. Moje zahradničení je o tom, že se snažím poskytovat útočiště pro co nejvíc volně žijících živočichů. Opravdu. Je mi celkem jedno, jak to navenek vypadá. Spíš mě zajímá, jaké tvory můžu přesvědčit, aby tam přišli a žili. Takže jde o pěstování původních divokých květin. O to, abychom byli tak trochu jako jemní, vstřícní a neuspořádaní. Chci tam mít spoustu jezírek a hromady klacků a připravený kompost a samozřejmě žádné pesticidy. Jsem prostě strašně rád venku. A víte, dneska byl tady u nás takový jakoby první jarní den. Připadalo mi, že je tady nádherné sluníčko a objevili se i první čmeláci, což je hodně brzy. Hemis je spolu s divokou přírodou skoro nejdůležitější součástí zahrady. Víte, mít sterilní, uhlednou zahradu s plastovým trávníkem na okraji, to mě spíš znepokojuje. Ale beru, že jsem trošku divný. Mně se moc líbí váš přístup, protože si myslím, že spousta mých kamarádů, kteří mnohdy těžce pracují na své zahradě, taky nepovažují za součást skutečné přírody, ale pouze za zahradu, která by měla mít nějaký řád, zvláštní způsoby, speciální zvyky. Oni to nenazývají přírodou, ale když čtu vaše knihy, myslím, že tam tu přírodu na zahradě nebo skutečnou džungli na zahradě rozeznáváte. Yeah, ale... To je to, co chci říct. Víte, v zahradě mohou být tisíce druhů, což myslím, že většina lidí ani netuší. A mohou velmi pomoci. Víte, jsme bohužel v krizi biodiverzity. Druhy mizí rychleji než za posledních 65 milionů let. A já si myslím, že je velmi posilující, když si uvědomíme, co všechno můžeme udělat. Stačí mít zahradu, dokonce i malou zahradu, a pozvat sem nějaký přírodní druh. Ať tam žije. V jedné ze svých knih jsem se zmínil o malé zahradě v Lestru, kterou vlastnila dáma jménem Jenny Irving a strávila 35 let určováním všeho, co tam našla. Každého ptáka, každé rostliny, každého hmyzu a tak dále. A její seznam druhů po 35 letech hledání, a znovu opakuju, jde o malou městskou zahrádku, byl 2673 různých druhů. No a to je úžasné. Víte, že to je mnohem víc, než jsem si myslel. Našel byste tam i nějaké turisty z dešných pralesů. A myslím, že je velmi inspirativní, když si uvědomíme, že bychom na zahradě mohli mít tisíce různých druhů, aniž bychom něco speciálního dělali. Víte, první materiál, který jsem od vás četl, to byla právě kniha Džungle na zahradě. A to mě naplnilo takovým optimistickým pohledem na současný stav přírody. A pak jsem pokračoval dál. Tichá země. To mě trošku hodilo do deprese, ale viděl jsem, že to stále ukazuje cestu. Že jakmile jednou vědci začnou pracovat i na zahradách, tak to rozhodně vede k důležitým výsledkům. A vaše zjištění na zahradách jsou ale bohužel smutné. Ano, nedávno mi přišel e-mail od úplně cizího člověka, který si z nějakého důvodu právě přečetl všechny mé knihy v chronologickém pořadí. Od návratu čmeláků, které vyšlo z před deseti lety, až po tichou zem. A zdálo se, že ten člověk měl upřímnou starost o moje duševní zdraví. Víte, mé knihy jsou čím dál temnější. Ta první je taková lehká a oslavná, kde jde o radost a zábavu ze studia čmeláků a o tom, jak jsou nesmírně zajímaví. A o té ochraně přírody tam toho není zas tak moc. A samozřejmě, tichá země je mnohem temnější a je opravdu zaměřená na tuto krizi. A myslím, že to prostě odráží rostoucí uvědomění v mé mysli. Je to pojato šířej a se vší závažností toho, co se děje. Víte, když jsem před 30 lety začal studovat šmeláky, nedělal jsem to proto, že bych se přehnaně obával o jejich osud a že bych sledoval jejich ochranu. Prostě mi přišlo, že jsou zajímaví a studoval jsem jejich potravní chování, jejich estetické fungování. Vlastně mě to zajímalo. A pak jsem si časem uvědomil, že oni mizí. A tak se moje kariéra trochu změnila a začal jsem se mnohem víc zaměřovat na pochopení toho, proč hmyz smizí a jaké to má důsledky a co s tím můžeme dělat. Měl bych říct, že tichá planeta se pokouší o jakési pozitivum. Víte, je tam spousta smutných statistik, ale také je tam spousta návodů, co můžeme udělat. A já doufám, že lidi šokují, což je vede k tomu, aby se zapojili do akce, aby ta jejich zahrada byla přátelštější, víc vstřícná k hmyzu. Snažím se vést kampaň za ekologicky udržitelnější systém zemědělství. Věřím, že lidi budou volit zelené politiky a že budou dělat všechno to, co je nezbytné, abychom svět udělali lepším myslem. Dobře, tak pojďme podle vašeho postupu. Postražte nás nějakými statistikami a informacemi. No, Myslím, že mě závažnost tohoto problému poprvé napadla, když jsem byl pozván, abych pomohl německé skupině zveřejnit jejich výsledky, které vycházely z odchytu hmyzu v přírodních rezervacích po celém Německu. Když jsme v roce 2017 zveřejnili výsledky, v podstatě jsme zjistili, že uh, množství biomasa létajícího hmyzu v německých přírodních rezervacích klesla za 26 let od roku 1989 do roku 2016 o 76 A když jsem ty údaje viděl, tak jsem tomu ani nemohl pořádně uvěřit. Prošli jsme je znovu. Podívali se na ně ze všech úhlů a prostě nebylo jiné vysvětlení, co ta data ukazují, než to, že tři čtvrtiny hmyzu zmizely. Od té doby vznikla spousta jiných studií na jiných skupinách hmyzu a některé z nich jsou mnohem děsivější, některé o něco méně. Například motýly ve Velké Británii jsou docela dobře proskoumanou skupinou, tak jejich populace klesla zhruba o polovinu od roku 1976, kdy jsem byl dítě a běhal se síťkou na motýly a honili. Nedávný odhad pro moji zemi naznačuje, že hmyzu ve Velké Británii ubylo za 10 let asi 34%. A takhle to trvá několik desetiletí, takže Tímhle tempem nám toho už moc nezbývá. Také je třeba počítat s aspektem, o kterém často nepřemýšlíme, že tyto úbytky měříme vlastně až na konci toho období, kdy hmyz vymírá. My vlastně nevíme přesně, kdy ten úbytek hmyzu začal, protože nemáme žádné údaje před rokem 1976 pro žádný hmyz. Ale věci, o kterých víme, že jsou příčinami toho úbytku, začaly nejméně před 80 lety, pravděpodobně před 100 lety. Takže ty německé údaje, které ukazují 670% úbytek, jsou vlastně ve finále možná optimistické. Ten úbytek hmyzu bude pravděpodobně mnohem větší. Ale my nemáme definitivní čísla. To dává podnět k zamyšlení. Pokud jsou tři čtvrtiny podhodnocené, tak jak potom vypadá ten pravdivý sektor? A kolik nám ještě zbývá? Samozřejmě předpokládám, že skutečnou otázkou je, co se bude dít dál. Dál, pokud takhle budeme žít dál, uděláme něco pro to, abychom to zastavili. Tohle je ta podstata. Někteří moji přátelé, když vidí hmyz, tak ho prostě reflexivně zabijí. Víte, spousta lidí nemá ráda hmyz, nebo se bojí hmyzu. Jakéhokoliv. Já vím. A je to pro mě zdroj nekonečného smutku. Je to jasný jev. Víte, děti celkově mají rády hmyz, nebo je velmi snadné je zaujmout. A rády drží v ruce, dívají se na ně. Klidně je doma i chovají, krmí, dávají jim jména. Ale v době, kdy začneme dospívat, kdy vyrosteme v dospěle, tak se chování zcela změní a lidé se začnou bát čehokoliv, co je v jejich blízkosti. Okamžitá reakce, jak říkáte, je prostě snaha to zabít. Myslím, že to je naučené chování, které lidi získávají. Myslím, že je to možná částečně nedostatkem příležitostí zacházet s hmyzem, naučit se mít rád hmyz, rozumět mu. Většina z nás žije ve městech, nevidí moc brouků, snad kromě švábů a much a ty pravda nejsou zrovna nejmilejší. Ať už je důvod jakýkoliv, tak je to opravdu smutné, protože my bychom si měli vážit hmyzu. Je úžasný, je fascinující a dělá opravdu důležité věci, které potřebujeme, aby pokračovali, aby dělal dál. Takže opravdu mně přijde velmi smutné, kolik lidí má takový postoj. Myslím, že mým životním posláním je pokusit se získat lidi, přesvědčit je, aby měli rádi hmyz. Mám před sebou dlouhou cestu. Víte, přijde mi to velmi zajímavé a líbí se mi váš přístup. Otevírá mi to nové prostory, jak o hmyzu přemýšlet. Tak se o tom pojďme bavit. Protože na jednu stranu bych řekl, že když zmizí celé lidstvo, tak to pro planetu Zemi nebude zas tak špatné. A na druhé straně, pokud zmizí hmyz, tak se něco stane. No ano, to rozhodně ano. Víte, něco takového řekl americký biolog E.O. Wilson, odborník na hmyz, který loni zemřel. Je to nepochybně pravda. Chci říct že kdyby lidstvo nějakým způsobem zmizelo ze světa, zbytku biodiverzity na naší planetě by se dařilo velmi dobře. Rychle by se zotavila rozmanitost, během několika tisíc let bychom byli zpátky v úžasných podmínkách. Ta příroda by se vrátila do stavu, jako kdybychom my lidé nikdy nežili. Ale kdyby zmizel hmyz, planeta by se v podstatě zastavila. Víte, oni jsou něco jako olej, který promazává celý systém. Podílejí se na nejrůznějších zásadních ekologických procesech, tvoří většinu druhů na planetě. Asi 70 všech druhů tvoří hmyz. A jen tak na okraj. Předpokládá se, že existují další 3, 4 nebo 5 milionů druhů, které jsme zatím ani neobjevili. No to je přece úžasné. Každopádně je to většina biodiverzity. Jsou potravou pro obrovské množství větších tvorů, o které se už lidé zajímají mnohem víc, jako jsou ptáci, netopíři a tak dále. Pak je ještě velmi důležité, že dělají zásadní věci, jako je recyklace mrtvých těl, mrtvých stromů, listí a tak dále. Recyklují živiny a to je opravdu důležité. Pomáhají udržovat půdu zdravou, Kontrolují škůdce plodin, přenášejí semena. A to všechno se děje, aniž by si to kdokoliv uvědomoval, nebo o tom kdokoliv vůbec přemýšlel. Víte, spousta lidí se nikdy nezamyslí nad tím, jak to, že funguje ten věčný koloběh a kdo to opravdu dělá, co se děje. Ale to je přitom hrozně důležité. Hmyz to musí recyklovat. Jediné, čemu lidé do jisté míry rozumí, je, myslím si, opilování. Lidé si váží včel a myslí si, že včely opilují všechno. Ale uvědomují si, jak nutně potřebujeme opilující hmyz. A to je taková jako jediná zřetelnější souvislost s naší existencí, s naším blahobytem. Ale je tu spousta dalších úkolů a spousta dalších hmyzích druhů, které nutně potřebujeme. Víte, abych to zkrátil, náš život by byl opravdu těžký, kdybychom nějakým způsobem přišli o většinu našeho hmyzu. Víte, zásoby potravin by se hodně snížily. Miliony lidí by zemřeli hlady. To by byla chmurná budoucnost. Takže my opravdu potřebujeme, aby tu byl hmyz, abychom my mohli žít. Ano, ti lidé, ti vaši přátelé, kteří hmyz vždycky rozmačkají, musí pochopit, že možná nemají rádi hmyz, ale měli by být vděční, že ho tady máme. Měli by si uvědomit, jak je pro nás důležitý. Jak můžeme pomoci hmyzu, aby, když už nerostl v počtu, tak aby se zpomalilo jeho vymírání? Myslím, že je spousta věcí, které můžeme udělat. Některé budou pravděpodobně účinnější než jiné. Chci říct, že nejjednodušší věc je, pokud máte to štěstí, že máte zahradu, tak se k ní vrátit. Vrátit se k zahradničení, které je prostě příjemné, krásné, posilující. Vypěstujete nějaké květiny, ale přestaňte sekat trávník, nestříkejte žádné pesticidy. Jsou to opravdu jednoduché kroky. A najednou uvidíte stovky hmyzích druhů, jak se objeví na vaší zahradě. Možná i tisíce, tak jak jsme se o tom bavili před chvílí. Zahrady je spousta a po celé Evropě jich je obrovské množství. Já neznám přesná čísla pro jiné země. A ve Velké Británii je asi 22 milionů soukromých zahrad a pokrývají nějakých 400 tisíc hektarů, což je dohromady obrovská plocha. A představte si, že by tyto všechny zahrady byly přátelské k hmyzu. To by obrovským způsobem pomohlo. Byl by to obrovský krok ku předu a pomohlo by to nejenom hmyzu, pomohlo by to spoustě zvířat a pomohlo by to i lidem, aby se spojil s přírodou, protože bychom také tou přírodou byli mnohem víc obklopeni. Ať už by to bylo v té zahradě, v místním parku, podél silnice nebo kdekoliv jinde. Ale bohužel městská půda tvoří opravdu poměrně malou část světa. Zemědělské hospodaření. To je mnohem větší problém a také mnohem složitěji se mění. Ve světě zemědělství dochází ke změnám, to bez zesporu ano. Vydali jsme se cestou velmi intenzivního zemědělství s většími a většími poli, monokulturami, spoustou chemických vstupů, hnojiv a pesticidů, což zemědělství dost vzdálilo, znepřátelilo okolní ostatní přírodě, vlastně všemu živému. A myslím, že se stále více uvědomujeme, že to není dlouhodobě udržitelné. Že to způsobuje příliš velké škody. Podkopáváme svůj vlastní základ tím, že poškozujeme půdu, což způsobuje klimatické změny a likviduje biodiverzitu. Strácíme opilovače, na kterých je příroda závislá. A tak dál, a tak Někteří zemědělci se snaží dělat věci jinak. Zkoušejí to, čemu se říká regenerativní zemědělství, někdy se používá označení ekologická intenzifikace. A jde v podstatě o to kombinovat produkci potravin s udržitelným hospodařením s půdou, s podporou opilovačů, vyčleněním většího množství půdy pro přírodu na farmě, aby se zajistily zdravé populace přirozených nepřátel a podobně. V širším měřítku v Evropě je cílem strategie z farmy na stůl. Tu prosazuje i Evropská unie. Cílem je snížit používání pesticidů, do roku 2030 na polovinu. A tak dochází k určitým změnám, které jsou ale pomalé, bohužel příliš pomalé. Lidé mohou tyto změny v zemědělství podpořit tím, že si budou vybírat, jaké nakupují potraviny. Všichni, když nemáte zahrádku, můžete ovlivnit životní prostředí svým výběrem při nakupování. Myslím, Uvedu jeden příklad. Kdyby všichni kupovali biopotraviny, na světě by nebyly žádné pesticidy. Samozřejmě, že se to s nás řekne, než udělá. A že já to teď trochu zjednodušuji a ne každý si může dovolit platit za biopotraviny. Ale je to tak. Je pravda, že naše nákupní rozhodnutí mají své důsledky. A kdyby to pochopil dostatečný počet z nás, mohlo by to skutečně vést ke změnám v zemědělství. Biopotraviny podporují snahu omezení pesticidů. Když se sníží spotřeba masa, také to pomůže, protože maso v podstatě není nijak zvlášť efektivní způsob výživy lidí. Důležitý je nákup místních sezónních produktů, konzumace více zeleniny než ostatních složek potravy. To vše snižuje náš dopad na planetu. A pak jsou tu i další věci, které bychom mohli dělat. Mohli bychom prosazovat více environmentální výchovy ve školách, více učení o přírodě ve školách, aby se třeba další generace nebály hmyzu. Myslím, že to všechno by opravdu velmi pomohlo, ale jak už jsem zmínil, důležité také je volit politiky s trošku ekologičtější politikou v jakékoliv zemi a v jakékoliv politické straně. Kdyby nás to udělalo dost, tak by byla ta cesta k zlepšení životních podmínek mnohem rychlejší, díky tomu, že by se měnila i vládní legislativa. Tito lidé by to skutečně prosazovali, kdyby viděli, že voliči to sledují. Myslím, že v současné době se velká část voličů opravdu nezabývá otázkami životního prostředí. Možná jen klimatické změny se dostaly do pozornosti lidí, ale krize biodiverzity, ta myslím, opravdu nezaujala moc velkou část světové populace. Většina lidí o těchto otázkách ani nepřemýšlí, zcela zapomíná třeba na ten úbytek hmyzu. Nemají ani ponětí o tom, co se ve skutečnosti děje. Takže si neuvědomují, že jejich děti budou mít pravděpodobně těžší život, pokud tyto environmentální problémy nebudeme řešit. Víte, všichni máme své děti rádi a chceme, aby měli dobrý život. A kdybychom to pochopili, všichni, určitě by se dalo udělat víc. Ale v současné době to nikdo nedělá, což je frustrující. A já se to lidem snažím nějak vysvětlit, ale bojím se, že mě neposlechnou. Rozumím vám a chápu hrozbu, které čelíme. Obávám se z druhé strany, že zase v několika oblastech míříme na rozcestí ve tvaru T, kde budou jen dvě velmi odlišné cesty dál. Jedna z nich hovoří o tom, že nezbytně potřebujeme pesticidy, abychom byli schopni uživit 8 miliard lidí, které žijí na planetě Zemi. Bez toho by lidé možná hladověli. Co si o to myslíte? Nesouhlasím. Myslím, že to opomí obrovskou neefektivitu současného systému. Víte, právě teď pěstujeme třikrát více potravin, pokud jde jen o množství kalorií, tak máme asi třikrát více potravin, než kolik potřebujeme k uživení lidské populace. Velmi hrubě řečeno, nikdo neumírá hlady proto, že by byl nedostatek jídla. Ale tím problémem je, že si to jídlo nemohou dovolit, protože bohatství je mezi námi rozděleno příliš nerovnoměrně. A z toho všeho jídla, které se vyprodukuje, přijde přibližně třetina všech potravin na světě nazmar, se vyhodí. Další třetina to jsou rostliny, kterými se krmí zvířata, aby se potom jimi nakrmili lidé, což je nesmírně neefektivní způsob výživy lidí. Kdybychom tedy jedli mnohem méně masa a výrazně omezili plítvání potravinami, zbylo by pro všechny mnohem více jídla. Když se podíváte na výnosy, byly provedeny velké analýzy a studie údajů o relativních výnosech z ekologického a konvenčního zemědělství. A ve výsledku je to v průměru 80 až 90% snížení. Takže ano, jsou nižší výnosy z ekologického zemědělství, ale ne o tolik. Kdybychom řešili ty ostatní neefektivní kroky, tak bychom snadno dokázali uživit svět ekologickým zemědělstvím. Nešlo by to udělat přes noc, je zřejmé, že ten přechod by zabral nějaký čas, ale kdybychom podporovali zemědělce, aby se postupně odklonili od závislosti na pesticidech a přešli na regenerativní zemědělství, o kterém jsem mluvil dříve, pak si myslím, že během pěti až deseti let bychom mohli docela pohodlně uživit svět bez pesticidů. Myslíte, že jako lidstvo jsme toho schopní? Nemyslím si, že to uděláme, bohužel, protože si nemyslím, že by to chtěl někdo z těch, kdo rozhodují. Já rozumím tomu, co se děje. Rozumím závažnosti ekologické krize, které čelíme. A chci říct, že se snažím v knize Tichá země vykreslit obraz toho, jak bude vypadat budoucnost, pokud to nebudeme řešit. Chci říct si, že to není jenom ztráta biodiverzity. Nejde jenom o změnu klimatu. Jsou to tyto dvě zásadní věci, ale také celá řada dalších, jako je ztráta půdy, bělení korálu, nadměrný lof ryb z moře, znečištění vody a vodních zdrojů a tak dál a tak dál. Kombinace všech těchto účinků, je potenciálně zničující. Ano, je to naprosto pravděpodobné, může se to stát. Když to říkáte, zní to trochu jako bych byl blázen. Ale bohužel je dost pravděpodobné, že se civilizace během příštích stalec zhroutí, protože se rozpadne životní prostředí a že budoucí generace budou mít mnohem těžší život než my, pokud s tím něco neuděláme. A my bychom to mohli udělat. Víte, lidská rasa je úžasná, když se do něčeho opravdu pustí. Pak dokážeme změnit téměř cokoliv. Ale problém je v tom, že my se do toho nepustíme. Tahle nás to různými směry. Hledáme se, obvinujeme se, navzá obvinujeme se navzájem. Vidíte, rostoucí izolacionismus mezi politiky na národní úrovni, děsivý nárůst populismu. Děláme přesně ty špatné věci. Místo toho, abychom táhli za jeden provaz a organizovali se jako druh, abychom se starali o náš domov, tak místo toho se naopak rozdělujeme a každý řeší něco jiného. Británie vystoupila z Evropské unie, Amerika se pokusila postavit zeď mezi sebou a Mexikem, a tak dále. A obávám se, že nejdeme správným směrem. Připomíná mi to, když jsem mluvil s Jane Goodall, ona se zmínila, že si byla jistá, že existuje časové okno pro nápravu světa. A není si jistá, jak mi později dodala, že to časové okno je ještě stále otevřené. Ale přece není možné jen si tak sednout a koukat kolem sebe. Člověk musí udělat něco, aby se o to pokusil. To je dokonce odpověď tomu člověku, kterého jste zmínil a který se vás ptal na vaše psychické zdraví. Je nutné něco dělat, dát se do pohybu, nesednout si jenom na zadek a koukat se kolem sebe. Ano, musíme se snažit. Tuším, že to nedávno řekla Greta Thunberg. Vzdát se nepřichází v úvahu. To by určitě vedlo ke katastrofě. Takže musíme dělat, co můžeme. Jestli to bude stačit, jestli nám zbývá ještě čas, to nevím. Ale za pokus to určitě stojí. Způsobů, jak se pokusit cokoliv udělat, je mnoho. Způsobů, jak se pokusit udělat cokoliv, je mnoho. Jedním z nich je například vývoj malých robotů, kteří mohou nahradit včely, aby pomohli opilovat květiny a stromy. To je taky trochu vaše téma. A mám pocit, že ten nápad se vám ale velice líbí. Ano, já mám pocit, že toto je cesta do pekel. <laughs> ano, ale víte, lidi to opravdu smrtelně vážně navrhují. Po celém světě se objevují firmy, které vyvíjely robotické včely v Japonsku, v Británii, v Americe. A myslím, že ta představa, jak říkáte, no. Víte, Ekologové nám říkají, že včely mizí. No tak, jaké je řešení? Postavíme malé roboty, kteří budou opilovat všechny naše plodiny. Ale myslím, že praktická stránka té věci je úplně jiná. Chci říct, že opilování provádí spousta různého hmyzu. A kdybychom chtěli nahradit jen jeden druh z nich včelu medonosnou, která je pravděpodobně nejdůležitějším opilovačem, ve světě by muselo být něco kolem 3 bilionů včel medonosných. To bychom museli fakt postavit, spoustu robotů, jen abychom nahradili tento jeden druh opilovače. Že? Když se zamyslíte nad zdroji, které by vyžadovala všechna energie, plasty, vzácné kovy, baterie, náklady na údržbu této gigantické flotily, těch malých, co já vím, čmeláčích dronů, nebo jak bychom to nazvali, to by prostě bylo neuvěřitelné. A teď si uvědomme, že máme skutečné včely, které jsou opravdu dobré v opilování květin. Dělají to už nějakých 120 milionů let, dělají to biologicky odbouratelně, jsou, řekněme, samoobnovitelné, jsou uhlíkově neutrální. To znamená, že rozhodně nemají žádnou nevýhodu oproti těm robotům. A proč tedy se radši nestaráme o to, co už máme, místo toho, abychom vymýšleli něco jiného? Myslím, že je mnohem lepší podporovat, co funguje, než vymýšlet náhrady za to, co už je zavedené. Já si teď dělám trochu legraci. Ani se představte, ale co všechno se může pokazit. Nevím, jestli znáte seriál Černé zrcadlo. A tam je zrovna jeden díl o včelých robotech, které se pokazí. Když si představíte, že by se někdo dostal do řídícího systému těchto robotů, nebo že by se do toho nabourali počítačoví hexy Vladimíra Putina, no tak to by se mohly dít strašné věci. Prostě vypadá to tak, že představa včelých robotů je naprosto nedomyšlená. Poslední věc, kterou k tomu musím říct, je, že nikdy nebudeme stavit roboty na opilování divokých květin. A kdo to potom bude dělat? Pokud přijdeme o skutečné včely a všechen ostatní opilující hmyz, tak nikdo nebude opilovat divoké květiny, což znamená, že 80% světových druhů rostlin, všechny ty, které vyžadují hmyz, by zmizelo. A to by z ekologického hlediska bylo naprosto katastrofální. Prostě se musíme starat o přírodu a přestat si myslet, že to zvládneme sami lépe. Protože to je úplně šilená představa. Profesore Gulsone, musím se zeptat. Hovoříte tak krásně o hmyzu. Jíte ho? <laughs> ne, nejím. Nebo neběžně. Jednou nebo dvakrát jsem ochutnal hmyzí pochoutky chci říct, že se dá docela dobře argumentovat tím, že bychom měli možná jíst více hmyzu. A ve skutečnosti spousta lidí hmyz jí. V mnoha zemích z severní Afriky je normální jíst hmyz. V Ázii, v Jižní Americe. Naopak, vlastně my v Evropě a v severní Americe jsme divní, že hmyz pravidelně nejíme. Určitě bych ale neobhajoval chytání divokého hmyzu k jídlu. Myslím, že jeho dost a například chov hmyzu jako alternativa k chovu kuřat nebo krav, tak to už dává smysl. I protože hmyz je mnohem efektivnější v přeměně rostlinného materiálu na výživné bílkoviny. A je to efektivnější než chov krav nebo kuřat. Potřebují méně vody, méně prostoru a tak dále. Také všechny ty otázky životních podmínek těch chovaných tvorů jsou v případě hmyzu mnohem s nás řešitelné. Hmyz trpí určitě méně než prasata namačkaná v přeplněných budovách, slepice v těžkých lesových chovech. Určitě by se o tom všem dalo diskutovat, ale každopádně by hmyz mohl být součástí a možná i bude udržitelné budoucnosti. Mohou se pěstovat svrčci, moušní červy, mravenci a to může být velmi důležitá složka potravy pro budoucnost. Ale určitě bude těžké toto vysvětlit veřejnosti v Evropě. Myslím, že to bude velmi obtížné. Moc děkuji za toto setkání. Přemýšlel jsem, co bych vám dal jako dárek, jako poděkování za toto setkání. A dárek pro vás mám. Je to krátký příběh. Mám přítele ze Sri Lanky a ten patří mezi buddhistické mnichy. A samozřejmě tím pádem nezabíjí žádné tvory. Takže nezabije žádného tvora ani žádného hmyzího příslušníka. A tak jsem se ho ptal, příteli, ve tvé zemi to je docela nebezpečné. Spoustu chorob přenáší hmyz. Tak co uděláš, když ti moskyt sedne na ruku? A on mi odpověděl, nechám ho, aby se trochu napil a pak ho nechám, aby sám odletěl. A to je v pohodě. Po nějaké době můj kamarád dostal horečku dengy, kterou dostal právě od Moskita. Tak jsem se opak znovu zeptal, co teď uděláš s těmi komáry? A on říkal, já nechám, aby si sedl, ale než začne jíst, tak udělám fu, fu, běž pryč. <laughs> tak tohle je můj příběh pro vás. To je krásné. Přál bych si, aby ten příběh slyšel co nejvíc lidí. Moc vám děkuji. A věřím, že někdy v budoucnu ještě najdeme čas, protože bych s vámi velice rád mluvil třeba o systému včel, o systému mravenců. To je nesmírně zajímavé téma. A vy máte skvělé materiály, úžasné výzkumy na toto téma. Takže můžu se zeptat, že bychom třeba za půl roku nebo za rok opět natočili další povídání? No určitě, budu velice rád. Skvělé. Díky, mějte se krásně. Naschledanou a na zdraví. Na zdraví. Díky, že jste poslouchali až do konce. Díky za každý like, díky za každý odběr i za podporu na Hero Hero. A schválně, máte alespoň o kousek radši hmyzáky, než jste měli před hodinou? Ahoj příště, zdraví vás Petr Horký. Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman.